Po několik generací a velmistr sám pak předvedl, že rodinná tradice je poznat i na stylu kung fu. Naštěstí pro české bojovníky ovšem Lam Chun Fei neučí pouze svého syna, nepředává tedy pouze po rodinné linii, ale také se stal jedním z hlavních propagátorů kung fu v České republice, vzhledem ke svým pravidelným návštěvám v našem hlavním městě. What is your opinion on this show? Jaký je váš názor na tuto show? Tahle show je podle mě velice dobrá, velice, velice dobrá a vaši bojovníci ukazují, že se hodně dokáží zlepšovat. Moc se mi to líbí.